Ciao Focolò. Ragazzi, espresso scratevo. Stiamo sempre na przeskocipicie. Daj, przebij to, mam na zasłonę. Chcanko wymrdana! No tak to asy ne, ne? Tak to asy ne! Co to je do piči? Mašu, vsypte to. Nevidím, kde je, kámo. To je vymrdaný ta hra do piči. Co asi teď fajtě, tak může mít full jacka, no. Kámo, jebe ti. Kam to chci? Kde ta druhá chcanka? Tak vám se bude schovávat. Kámo, proč vůbec nejde vidět ty modrý kolečka na těch stromech týhle season? Čau, Deva. Tam nutalko. Sedm, šest, pět. To je za hovno. Ty parky jsou nějaký glitchly, ne? Proč se mi to nedá? Já, že ty jsi zdolal něco. Nejlepší čurák, kámo, se zaboxuje, když ho jdu fightit. A pak je z něho nejlepší hráč. Tak co? Kámo, neříkej mi, že přežila ta franka.
50-50 god, vole, nazda. Kamo, já si vezmu prostě 12 splashů, WTF. Mám to. A ještě si doprava jsem gáčka. Kamo. No nic, jadem volat. Moc daleko, no nenahituju. Že by to chtěla Excalibur, zlatý. Ještě, že je 5 lidí, kurva. Počkej. Má farmit quest, rychle. To se refreshlo, nebo co? Já za zvuk ten airdrop. Já už to skoro mám, nice. To nevím, či čurák to vyhraje hlavně. A už. To by mě mělo na farmy, ne? Dobrý, já jdu za nima teda. No. Co mi dál do píče? Já si nenafarmím ten quest, ale ty kundo. Ne! Počkej. Já to šel lootit, vole. Kundo. Co mi dává do píši? Tam nabito. Ty seš tak annoying, kámo. Už být konec, prosím. Pane.